jeho díla jsou poutavý, čtou se krásně a díky němu vlastně hodně lidí čte a to se mi také na tom líbí. A fascinuje tím, že člověk u těch knížek může utéct od té šedé reality dnešního světa. To mám ráda úplně všechno, ale prostě to fantazie, jak jsou tam ty dráci, jako já neznám moc spisátů, kteří píšou prostě jako, že je to, nevím, má to strašný příběh, jakoby, že ty draci tam jsou hodný a prostě nevím, no. Já skutečně mám ráda draky, tak asi kvůli tomu se mi to líbí, kvůli tomu to čtu. Na jeho knížkách jsem vyrůstal a je to můj oblíbený autor. Ten styl, jakým píše a jednoduše ten příběh hodně. Jsou super ty knížky. Nevím, jakoby ten styl mi sedí, fantazii, bomba, takže takhle.